Čus lidi, já vás vítám u dalšího dílu z Minecraft 1.6.2. Dneska budeme dělat, no, co bychom mohli dneska dělat? Dneska si můžeme začít stavit asi nějaký základy do domečku. A ukážu vám, teď jsem se nějak přepnout, jo. A minule, no, předminule, no. Minule, žádný předminule. Minule jsem tady měl takovou menší potičku s pavoukama. Tak jsem to radši rychle ukončil. Tady jsem si hezky vykutal ty věci, co jsem tady měl. Ještě nějak tady spráskáme ty stromy, aby tam tady nezaváděli. Navazeli. Tak. A uděláme si tady nějaký hezký domeček. Nějaký, nějakou hezkou vilu. Žádný malý domeček. No a... Co... Teď vím, že tady jsou všude prasátka. A koukal jsem se vlastně někde do truhlice. No jo, pejsek zase. Mám jaksi málo jídla. No, takže bychom si asi mohli udělat motiku. Udělám si hronu s hronu. A udělám si nějaký políčko. Asi vezmu, udělám si tyčky, tak... Tak, šup. Iron hall. Super. Tak, farmu malou nějakou si uděláme. No jo, pejsek se mě portnu. A tamhle vidím koně, tak si pak můžeme nějakého koníka hezky ochočit. A tak si to nějak upravíme. Tak, teďko jak jsem to tam kopal, mám celkem docela hodně věcí. Celkem docela dost dirtu a... Cobblestone, což je docela fajn. Jak vidíte, tady samý staky toho. To můžeme rovnou hned upravit. Tak. Takhle ne, tak. Šup. Samozřejmě později, až budeme mít i docela hodně redstoneu a budeme mít nějakou velkou farmu, tak si tam uděláme i... Yes, semínka, super. Uděláme si tam i pistony, aby nám to sami sklízely. Tak, to si hezky zničíme. Hezky nám to vypadají semínka. Koníci, no jo. Ano, náš pejsek. Pejsek mě minule tam hezky zachraňoval. Tak, mám tady hezky i vodu, takže tady můžeme... No, nevím, jestli tam můžeme dát sugarcane. Já nevím, jestli vůbec nějaký mám. Nemám. No, to je škoda. Takže dorty vytvářet nebudem. Jsem tamhle sugarcane, tak budeme vytvářet dorty. Budem. Jsem docela rád. Tak, já si tam hezky doskáču. To je všude prasata, což je docela super. To si fakt vybral nějaký dobrý místo. Tak. Si ho skáčeme zpátky. Tak, co se tady vidím? Písek. Jen tak se tady válící písek, co je divný. Tak, takže se tady kolem toho nasázím. Šup. Musím mít nějakou bahení lázeň. No, nevadí. Možná bych si mohl vytvořit kyblík, že bych tomu dal rovnou vodu, ať to rychleji zroste. Tak, 2, 3. Šup, super. A uděláme si políčko takhle. Nebo ne. Uděláme si ho takhle a doprostřed dáme vodu. Pak. Takže a sem si dáme semínka. Pejsku, ne, běž pryč. Tak, vodu si vám mám. Dobrý. Super. Tak, to se nám bude, ano, už vidím, že se zavlažuje.
Toho si dáme pryč. A dáme tam novej. Když jsem to tam vlastně mohl nechat, no to je jedno. Takže takhle si to zase vezmeme si vodu. Šup. Semínka. Tak, to bude docela hodně dost pšenice, to jsem moc rád. Je, oslík, jo! Budu mít oslíka. Jsem docela rád, protože já jsem na ty osly úplně ujetej. A všichni mají rádi koně, ale já mám prostě nejradši oslíka. Prostě nevím. Tak, to asi taky tím možná, že jsem jako malej moc koukal na Shrika, no. Vždycky se mi tam ten oslík líbil. No. Takže, tady si to ještě otevřeme. Vidím, že už zase mám hlad. Vlastně jsem tak moc rád nejsem. Sem dám ještě vodu. A... tady si to i je, já nemám semínka. Oh, to je špatný. Nebo já se půjdem do bedny, jestli tam nějaký náhodou nemám. A rovnou se i nenajím, protože... jak si hlad... roste a roste. No, jedno semínko, no to jsem si teda pomohl. A vezmu si i mrkev, protože tu taky za chvilku budem sázet. A bramburky si vezmem. Tak, čím se najíme? No tak asi radši tímhletím, když dostanu zase hlad. No jo. Prasátko na mě hezky kouká. Tak, teď si sebrám někde semínka. Travu vůbec tady nepotřebujeme, takže vůbec mi ani nevadí, že tady budou takový volný místa. Celkem mi překáží, takže aspoň se jí zbavím. Je, máme kytičku. Jo, máme kytičku, další kytička, super. Semínka. Jo, semena. Hledáme semena, no viď pejsku, tak 18 semen, takže si jdeme to tam nějak zřídit. Jo, tak jich máme 20, super. Žádných 18. Tralala, a šup. Tady vidím, že už mi to začíná růst, což jsem rád. Oslík už není, ach jo, no tak si pak nějakého synce najdem, takže no to, teď to zrovna nevadí, nebo že by byl tamhle. Vypadá to, že jo. Tak. Co teď? Teď si uděláme políčko na mrkev. Hof. A tak. Super. Dělám si takhle jenom dva řádky, myslím si, že to stačí zatím. O, dva něco. Sem si dám mrkev, ne, já nechci jístečko. Tak, a ještě si udělám na bramburky. To uděláme takhle. Šup. A šup. Tak, teď pejsku budeš muset uhnout. Ne, já nechci, aby si sednul přímo na to. Tak, a máme farmu. Ježíš, to tam zase lezeš do toho. Já ho tady budu muset někde postavit. No, žádný postavit. Sednout. Tak, pejsku. Pocem, kde seš? Sedni. Vidíš, že jsi poslušný. Tak, čeho máme víc? Čeho si můžeme najíst víc? Takže... ale ne, vidím, že se tam stmívá. Mrkev si uložíme a vezmeme si torčky, trošičku to tady osvětlíme. Protože minule se nám tady spolnovalo všechno možný. A nebylo to moc pěkný. Takže trošku to tady osvětlíme.
i naší farmu, která zatím základní, no. Tak. Super. A my se můžeme... Ne, my se ještě teď nemůžeme, protože nechce, aby nás tady někdo se zabil. Takže jdeme teďko spát. Vidíte, tady můžete vidět, že jsem tady zkoušel vlézt do postele jednu chvíli, jenže on zapadalo slunce, furt jsem se tam nemohl dostat, no. Tak, nic nám zatím nevydostlo, no. Moc rád nejsem. Ani sugarcane, no, to je fakt super. No a my si jdeme... My jdeme tam odkopat to dřevo. Dělám si na to ironovou sekerku. Tak. No, vidím, že mám ještě kamenou, tak kam použiju nejdřív kamenou. Tak, prasátka se nám tady rojej. Tak, tak, tak. Dřevo musí pryč. To by byl první strom, pak musíme se sbírat jablíčka, to jsou taky docela důležitý. Je, houbička, houba, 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 houba. Jo. Tak. Super. Já tam se teďko nemůžu dostat, zase jako moc super není. O, ne. Hop, ne. Super. Další strom. Myslím, že těch stromů tady fakt docela dost. Jú, ještě jeden. Se schválně pojď, jestli už tady padá nějaký jablíčka, kdybych se ještě tak se sbíral. No zatím nic, no, jako docela pěkný, to jako fakt ne. Já chci jablka. Jabka! No, tak nevím, kde teda seberem. Když tady z těch blbých stromů nám nic nepadá. No, bude trošičku problém, no. Tak. Super. Trum. Trum. Tamhle, že by nějaký jabka? Jabka, jabka. Ne! Furt nic. Jo, jo, mám. Mám jabko, mám jabko. Jo, jabko, jabko. Tak, dáme se teda dál. A tady ty stromy jsme nějak pokáceli. Takže bychom mohli už tady něco trošičku postavit, nějak to tady upravit. No. Tady ta díra, to jsem dělal tady minule. No. Tak já tu zbytkovou trávu teďka ještě odstraním. V rychlosti. Protože jsem si jaksi nevšiml, když jsem to tady ničil. Jsem na to jaksi zapomněl. Tak, ještě poslední dvě řady, už to bude. Tak, teďko hezky do kolečka to se sbíráme. Aspoň dáme prostor stromům, aby se vybarvili do červena. A spadly nám z nich nějaký vajíčka, ne, až nějaký vajíčka, blbost. Jablíčka přece. Tak, tady si zakopeme ty díry. Šup. A kámen tady nechcem. My se kamene si tady prdneme tu hlínu. Když tady tu hlínu pak budeme měnit asi na dřevo, nebo já nevím, co z toho uděláme. O! Už jsem myslel, že něco padá z nebe, přímo z nebe. Nějaký trakaře, věc takový, jo. Tak, zbíráme si tady ty samplingy. Jablíčko, nějaký jablíčko. Ach jo.
Ach jo. Nic, prostě žádný jabko mi nepadne. No nic, já to tady nechám, protože asi mi žádný fakt jabka nespadnou. No, co se dá dělat? No a co my, jak to tady upravíme, aby jsme si mohli udělat nějakou hezkou vilu? Nějaký první základy by to chtělo. Hezký první úpravy. No. Jo, tady uděláme vstup. Super. Takže jdeme si pro nějaký dřevo, i když toho dřeva máme tady docela hodně u sebe, ale... No jo, tady nám hezky sedí pejsek. Vezmeme si všechno dřevo, co máme, takže tady mám dubový dřevo a normální dřevo, jo. Vezmeme si... No, z čeho to uděláme? Mohli bychom to udělat z normálního dřeva, nebo z toho dubového. Asi nadělám normální dřevo. No je, toho mám zase. Schovám si motiku teďko, nebo počkat, vyrostlo mi něco. Nic nevyrostlo, ale vidím, že tady mám jeden. Co to je? Sugarcane, jo. Ale cítím, no ne, necítím, slyším lávu, jako kdyby tady prskala někde. Jo. Aha, tak tam ne, tam nelezu. Ne, tam ne, to ne. Teď ještě ne. No pojďte ven, no pojďte, zombíci. Pojďte se spálit. Ne, co to je? Pojď ven, no pojď ven. Bum. Ještě jeden pojde, no tak pojď. Pojď, ty mory, zelený. Ne, osel! Zkusíme si ochočit oslíka. Zkusíme to. No tak. Je, tři oslíci, čtyři oslíci. Oh, pět oslíků. Oh, jo. No tak to si uděláme nějakou oslí farmu. No tak, na to se těším. A já si chci ochočit oslíka. Jo, mám oslíka, jo. Ne, nemám. Už na tobě můžu jezdit. Vypadá to, že jo? Super! Takže, toto F5, jo. Shift. A já si jdu pro sedlo. Šambam, bam, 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 tak, jsme tady. Vezmu si to jedno sedlo, co jsme jednou našli. Super. Budeme mít to slíka. Oslíčku otřese. Tak. A pojď. Jedeme. Jedeme. Jedeme, jedeme. Tralala, tralala, tak. Shift. A hezky si tě dám do nějaký ohrady. Udělám mu nějakou ohradu. Tak, ještě akorát. Se musím najíst. Já vím, musíku. Máš hlad? Nemáš hlad? Nechceš se najíst? Nechceš se najíst. Fajn, tak nic nedostaneš. Ale udělám ti ohradu. Udělám to z toho normálního dřeva. Toho mám teďka celkem dost. Tak, takhle, ne? Jsem jaksi zapomněl, jak si asi, jak se dělají ploty. Tak. Jo, už je to tak ono.
Tak a to je všechno. Mám jich 12, super. Tak. To si dáme. Ohradu si dáme. Ohradu si dáme sem. Ne. Tak si musíme ještě přidat dál. No, udělat si další musím. Tak. Super. Víc už nemůžem. Zase mám 12. Jo, vidím, že bude noc, takže zase půjdeme spát. Tak. A oslíku pojď sem. S tebou dojedem. Ale nějak se trefím. Super. Tak F5. A já. Tak a teď seš můj. Můj. Super. Myslím lehnout. Protože si slyším zombíka zase. A vidím. Ne, ne, nechoď ke mně. Ne, nechoď ke mně. Zvlášť, když hoříš. Tak. Kde? Tak, ještě jednoho zombíka zabijem, super. Skvělé. No, jo, my si vezmeme to dřevo. A řekli jsme, že to uděláme z toho tmavého. Co se mnou? Já nic, to jsem já. Jsem slyšel nějaký podivný zvuky. Jo, tak to nebyly ode mě, to byly možná od toho do zombíka, jo. Nebo možná taky ne, že jo. Se prostě neví. Super, super, super. Takhle to nějak tady položíme. Šup. Musím vás upozornit na to, že nejsem moc kreativní, takže ode mě nečekejte žádný parádní palác nebo něco podobného. Jestli teda něco takového čekáte, tak vás musím zklamat. Já moc kreativní jakože nejsem, no, ale jako občas, když třeba mám nějakou na to náladu, tak třeba vytvořím mi něco pěkného, no. S tím musí teda akorát čas, no. Tady ten strom půjde do háje, protože mi nám tady trošičku jaksi zaclání. Tak. Tak, to si uděláme takhle. To tak? Jo. Takový hezký malý růžek. A tam vzadu možná něco upravit? Ne. A tady vím, co uděláme pak. To si tady nenapíšu, protože nemám žádný cedulky. Uděláme si tam potom lázně. Nějakou hezkou výřivku si tam uděláme. Tu, a slyším nějakého skeletona tam za mnou někde. Jo, přesně tak. Štěkej. A tyčky si udělám. Rovnou si to tam radši napíšu poznámku, že tam prostě bude výřivka. Tak. Šup. Tak. Tak. Tady bude. Asi tady uděláme hezkou cedulku. Výřivka. A takhle, aby to mělo nějaký styl. Tak, no. Já to tady zakopu. Aby tady nebyla zbytečně díra. A ne. Tak. No, snad mi nejde hlína.
O mi ani neříkejte. Tak, tak, tak. Tak, víc jak z poloviny si myslím, že už je trošičku zahrabaná ta díra. Což je super, ne. Už mi dochází jít, sakra. To jsem ho celkem docela hodně vytěžil tam z té hory. No, hory, kopečku. Tak. Žádný takovýhle jednoblokový stožáry tady nechcem. Ale. Furt se tady budu tvořit, no co to je? Stěžáry, nebo stožáry, já žádný stěžáry. My stožáry nechcem. My chceme normálně klasickou rovnou podlahu. A vidím, že mi došel, nedošel mi dirt. Mám ještě stak. Furt se budou dělat stožáry, to je nějaký stožárový odbory, nebo což je to. A výřivku, tady tady kousek zaděláme. To bude pak takový hezký vstup do výřivky. No, a to až za dlouho, až budeme mít nějakou větší část domu za sebou. No. Jablíčko, jo! Mám jablíčko, super. Tak, ještě tady ty stromy zničíme, jsou taky trošku na nic tady, no. Kdo by chtěl mít před domem takhle vysoký stromy, no to fakt nevím. Ještě jeden. Super, supíš. Tak. To by bylo. Tak, dáme si asi zpětky věci nějak tam. Oh, jo, je tam skeleton. Já ho viděl. Jo, a máš to spočítaný skeletone. Ještě si juknu sem, jestli tady náhodou něco na mě čeká. Nečeká, super. Nějaká třeba... Nějaké nepěkné překvapení, no. Taky se mi to už občas stalo. Tak, já se dopovědám, jestli mám něco vyrostlo, no jo, oslík. Vidím, že tam už vyrost první. Semínka tady. První obilí nám vyrostlo, což je super, z toho mám radost. Už to nemusíme krát villagerům. A vyrostlo nám něco ještě tady dál, nevyrostlo, takže co se s tím dá dělat? Nic. Tady si sebereme. Sugar cane. Rovnou ho tady plácnu, ať se nám toho víc udělá. Tady si rozšířím pole působnosti pro sugar cane. Supíš, supíš, dobrý. A tak. Co bys mohl? Jo, už vím, co jsem chtěl udělat ještě. Uděláme si ještě jednu ohradu, ale tentokrát pro prasátka, protože furt nám tady nějak lítají ty prasátka, abych si je trošičku chtěl víc rozmnožit. Uděláme rozmnožovačku. Jo, správně, pejsku. Rozmnožovačku. Tak, já jsem blbej, můžu to udělat rovnou takhle. 32, 32.
Super. Tak a tak. Šup. Ještě sem hodím tyhle ty, aby nám tady nezbyly na zmar. A raz, dva. No a nic. Super, 48. Takže kde si uděláme ohradu na prasátka? Tady náš oslík, skvělej. Co to vidím? Ne, nemáme ještě mrkvičku, škoda. Těch prasat jde fakt strašně moc. Akorát ještě jsem tady nenašel nikde kravičky, no, ty by to bylo docela problémy najít, jestli tady nikde nejsou. Já si budu muset vydat nějakou velkou cestu. Tak, asi udělám velkou ohradu. Tady jsem vynechal, ne. Musím zničit. Počkat, tak. Ale no tak. Super. No i kytku dáme pryč. Nechcem au. A zavřeme to. No. Jen tak, no. Tohle ten vyndáme. Dáme ho sem. Máme to úplně přesně, no. Se to nějak vyměřil, no. Já si vypnu zvuk. Trošku jen se ho míní, tak. Sedmičku. A jdeme nahánět prasátka. Ne, nejdeme nahánět prasátka. Teďko dáme ještě noc. O, nedáme noc. Jdeme si vyspat, protože nám přichází noc. Kdybych byl ve filmu R, tak by mi ten někdo řekl drž hubu. A já si vezmu mrkvičku a jdeme nahánět prasátka. No jo, prase. Pojď za mnou. Tamhle vezmeme druhý. Co? Mrkev, pojď. Už mám dvě prasátka, super. Zkusím někde ještě nahnat další. Tady máme další. Oh, slyším dungeon. Ale sugarcane, tak si ho rovnou pak vezmu. A tamhle jsou prasátka. Prase! Co je s tebou? Kam jdeš? No pať. Pojďte. Rovnou se rozmnožte. Jí, já mám 25. level. No super. Jako vy nic? Vy nic? Fajn. Nedostanete mrkev. Kdo si to tady prdnul? Ne? Se najím sám. Pojďte. No vidíte, že to jde. Tak. Akorát, no, jsem tady zrovna nevychytal. Jsem to nepoopravil. Tak. Tady to musím zadělat, ne, neskoušej to, prase. Si naženu další prase. Chtěl bych těch prasátek mít co nejvíc, no. Takže vždycky pak je tady třeba budeme rozmnožovat. Zkusím nahnat tamhle ty tři prasata. Vidíte, že to jde, když se chce.
Když chcete mít hezky mrkvičku v pusince. Pojď. Jo, ty nechceš, no fajn, nic nedostaneš. No už teď se ti chce, viď? Protože vidíš, že tam jsou všichni prasátka. Všichni dostanou mrkev a ty bys nic nedostal, viď? Co je to malý? Napaď, napaď. Tak, já myslím, že prase máme tady dost. Tak, ty se ven nedostaneš, je ti to jasný. Je ti to jasný. Tady dáme, aby se nám množili. Ale tak jako, aby se množili. Musíte jít k sobě, ne? Tady se tvoříte nějaký orgie ve třech, nebo co? No, tak asi žádného partnera mít nebudeš. Je to tak, budeš muset zůstat sám. No. Já bych si ještě mohl vytvořit. Si tady vytvořím krafťák. A to není nejlepší nápad, tvojí prasátka by pak vylezly. A uděláme si ohradu. Tak. Tak. Jdeme se sbírat ještě věci. Tamhle co nám vyrostly, jo. Vezmeme si sídy. Šup. Ano, a vyrostla nám první. Ne. Fu, fu. Vyrostla nám první mrkev. Super. A brambory. Ne. Žádnou mrkev. Vždycky sem hodíme bramburky. Tak. A já si předto ještě vytvořím. Vytvořím si předto česty, abych měl jenom v těch určitých čestách prostě jenom jídlo. Takže takhle, jedna, druhá, třetí, a teď jenom schází jedno. Skvělé. Jedna, druhá, třetí, sem si hodíme obilí plus sídy, sem si hodíme mrkev, sem si hodíme tohle. Nevím, jak se to zatracená věc jmenuje, no to je jedno. A brambory, viď? Takže jo. Tak. A já si jdu za svým oslíkem. A já si myslím, že pro dnešek by to mohlo stačit. Děkuji, že jste se podívali na mé další video z mé Minecraftové série z 1.6 dvojky. A pokud se vám video líbilo, tak dejte like, dejte odběr, aby vám další video neuběhlo. A můžete se v blízké době, řekl bych tak jeden, dva dny, spíš bych řekl, že možná zítra, no uvidíme, udělám nějaký představení nějakého módu nového, takže se máte na co těšit. Já se s vámi učím, čau čau.